Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, tak jako každé druhé úterý, je vojenský analytik, komentátor, pan Martin Koller. Já vás tady vítám, pane Kollere, na vlnách studia Beta Svobodného rádia a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Probíhá nám neustále válka na Ukrajině a my dostáváme rozporuplné zprávy. Zaprvé jsem teď dneska četl i na mainstreamu, že probíhá nějaká ofenziva v tom Azovstálu v Mariupolu, tam, co se někde v hloubinách v té podzemí, tam pořád jsou nějaký ty azovský bojovníci. A druhá věc jsem se dočetl, že se uzavírá kotel asi na 90 tisíc ukrajinských vojáků tam u toho Doněcka. Tak jestli byste mohl z vašeho odborného hlediska se na to podívat, na tu válku. A samozřejmě máme tady další, jakým se dostaneme. No, takhle, ta válka hlavně je zbytečná. Ano. A umírají tam lidé a ničí se hodnoty. Za druhé, Ukrajina tu válku už prohrála. Je úplně jedno, jestli tam teď obklíčí nějaké vojáky, jestli je zajmou nebo je pobíjí. To je vlastně už jenom pokračování, naprosto nesmyslné pokračování vraždění lidí a ničení hodnot. Pokud se bavíme s odborníky, tak všichni jsou jednoho názoru, že Ukrajina nedostane zpátky Krym ani Doněck a Lugansk. Takže jak může zvítězit tím, že pobije nějaké ruské vojáky, zničí nějaké ruské tanky, potopí nějaké ruské lodě? Dobře, co dál? Prostě Ukrajina tu válku už prohrála. Toto už je jenom ze strany NATO a EU podporované zbytečné vraždění, ničení a vytváření záměrné nenávisti proti Rusku. Kdyby seděli v NATO a EU a také v OSN zodpovědní lidé, tak by se zasadili o to, aby Ukrajina požádala o příměří a začalo se jednat. Místo toho tam posílají zbraně jak šílenci. A to válčení pokračuje, přitom Ukrajina nemůže zvítězit, pěchota nemůže zvítězit proti moderní armádě, oni už vlastně nic moc víc než tu pěchotu nemají. Takže kromě toho je zcela evidentní, že Rusům nejde o to, aby obsadili celou Ukrajinu, jinde v podstatě o to, aby zajistili bezpečí Krymu, Doněcku a Lugansku. Co bude dál, to se uvidí. Ale každopádně ta válka by měla skončit, protože se jedná dlouhodobě o porušování charty OSN, jedná se o porušování smlouvy NATO a jedná se o porušování všech možných řečí, které tady 30 let posloucháme. Takže to bych řekl na úvod. Co se týče toho Azovstalu, no tak tam vlastně se opevnili ti poslední ozbrojení bandité z toho pluku Azov, patrně i těch dalších útvarů, takzvaně dobrovolnických, to jsou žoldnéři, placení zločinci, psychopati. To, k tomu není moc víc, co dodat, co je to za lidi. Byl zajat jeden český dobrovolník, který tam u nich sloužil. Ten vypověděl, že od třetího patra dolů, tam je několik pater sklepů, je to obrovský betonový objekt. Takže od třetího patra dolů tam nemají, kromě vybraných jedinců, ti bojovníci přístup. Takže je otázka, co se tam dole najde, tedy kromě zahraničních poradců z několika zemí, především teda z Francie, ten americký generál, který tam byl, no tak ten údajně tedy zahynul při tom, když se pokoušel uprchnout v ukrajinském vrtulníku, tak uvidíme, koho všeho tam chytnou. Kromě toho je otázka, jestli tam taky nenajdou nějaké věznice, mučírny a hromadné hroby. Tam asi bude velmi zajímavé vůbec průzkum toho podzemí, bude otázka, jak to bude bezpečné, co tam ti banditi podminovali a podobně. Takže to bude ještě asi záležitost na delší dobu a je velká otázka, co se tam dozvíme. Samozřejmě to bude všechno prohlášeno za ruskou propagandu. Co se týče obklíčování, no tak to je vcelku logické. Jedna z forem likvidace protivníka, jeho obklíčení a přinucení ke kapitulaci. To je celkem logické, spíš otázka, proč se takhle stalo dřív.
Ona je samozřejmě další otázka úrovně informací z obou stran. Já říkám stále, že všechny tři strany konfliktu lžou. Hmm. Ale podle mého názoru Rusové lžou na 30%, Ukrajinci na 60% a NATO a EU na 90%. Opírám se o to, co jsme tady zažívali za posledních, řekněme, 32-33 let, ty informace. A mohli jsme se opakovaně přesvědčit, nakonec probírali jsme to posledně, všechny ty možné konflikty, jak se kolem nich lhalo, lhalo a lhalo. Počínaje Rumunskem, přes Jugoslávii, Irák a podobně. Samé lži, samé lži, samé lži. Takže těžko může někdo z NATO a EU tvrdit, že najednou všichni jsou samá křišťálová pravda. Mluví se o různých zločinech válečných ruských ze strany ruských vojáků. Je to možné, jestliže někam přijde 150 tisíc chlapů, každý z nich není skvělý. Tam mohlo klidně k nějakým loupežím, vraždám i znásilňování dojít. Na druhé straně máme ovšem informace, že ruská vojenská policie a důstojníci porušovatele zákona stíhají. Ze strany Ukrajinců jsem za posledních roky od roku 2014 nic takového neslyšel. Tam se válečné zločiny přehlížejí. To je první věc. Druhá věc, zase když se podíváme na to dlouhodobé lhaní, připomněl bych ty žvásty v České televizi, Českém rozhlase a na Seznamu o těch slavných táborech, kde Srbové znásilňovali ubohé muslimky. Tábory neexistovaly samozřejmě, kromě fantazie jejich výrobců někde ve Spojených státech. Takže ono se dá očekávat, že i značná část těch ruských válečných zločinů budou výmysly. Je to skutečně otázka, protože tady se těžko pravdy dobudeme, ale vycházíme-li z praxe, a praxe je bohužel kritériem pravdy, tak ta propaganda na to EU bývá taková, že je z velké části prolhána. Ano. Oni taky tvrdili, že Rusové střílejí tou točkou U, přitom ruská strana tvrdí, že už ji jak dlouho nemají ve výzbroji a že to je ukrajinská zbraň. Jo? A pak, že Rusové tam bombardovali kazetovými bombami, které jsou mezinárodním organizacemi zakázány. A dneska jsem se dokonce na mainstreamu... Psali o kazetových bombách. Dobře, ale tam není důležité, že je to kazetová nebo přesně teda kontejnerová bomba nebo puma, jak tomu říkáme u nás v Česku, ale co v té pumě je. Dneska jsem četl... Pokud jsou tam protitankové miny, tak tam žádný zákaz není. Ano, ale tohle to je právě proti lidem, proti těm pěšákům. Tvrdí, že je to protipěchotní, já to řeknu úplně na rovinu. Celý ten zákaz je blbost, protože protipěchotní mina je jednoznačně obranný prostředek a obranné prostředky by neměly být zakázány. Já jako s tím hluboce nesouhlasím a vyjadřoval jsem se opakovaně, je to nesmysl a kromě toho ty ruské systémy jsou takové, že se dají deaktivovat a že mají autodestrukci po určité době, takže tam by to mělo být bez problémů, to není jako když Američani zasvinili meandry a bažiny ve Vietnamu kontejnerovou municí, která tam vybuchuje dodnes, to jsme úplně někde jinde. Dneska dokonce už mainstream napsal, že tyhle zakázané kazetové bomby používají ukrajinská armáda. Ale tak samozřejmě, tady jsme slyšeli obrovskou kritiku na to, že Rusové použili fosforovou munici. No, já si vzpomínám, že jsem se k tomu ještě v době, než na mě bylo uvaleno embargo v České televizi, jak jsem se k tomu vyjadřoval. Tehdy to bylo na téma, myslím, izraelské armády. Ta fosforová munice slouží především k zadýmování, tedy tím bych začal. Za druhé, naprosto standardně ji používá armáda Spojených států. Ty mají ty fosforové dělostřelecké granáty zavedené a nikdy od toho neustoupí. A v současné době zjišťujeme, že tuto munici používají Ukrajinci. Takže tady skutečně je ta propaganda naprosto stupidní a je vidět, že to navíc tedy jako realizují lidé, kteří ani tomu technicky nerozumí. Jo. Proto jedná se skutečně jenom o ohlupování lidí a vyvolávání nenávisti a ty informace jsou buď zkreslené záměrně, nebo jsou neodborné, ať už záměrně, anebo z hlouposti těch tvůrců a
výsledek je takový, že vlastně místo, aby se vyvíjela snaha, ať už ze strany OSN, NATO, případně jiných organizací v Evropské unii, ani nemluvím, protože to je kašpárek NATO, no tak místo toho se tady rozněcuje další válka. Když se můžeme podívat, válka v Iráku, v Afganistánu 20 let, válka v Mali, no to už je 9. rok, no v roce 2013 jsem napsal v odborném tisku, ještě když jsem pracoval na ministerstvu, nebo dokonce v roce 2012 spíš, že se ta válka protáhne, no v roce a v podstatě od té doby se táhne, tak se na to podívejme, ještě rok a budou tam 10 let. Hmm. Výsledek je žádný, prezident Mali chce, aby vypadli evropští hrdinové, protože podle jeho názoru tam zbytečně zabíjejí lidi a výsledek není žádný. Jediný, kdo tam úspěšně pomohl, v podstatě byli ruští žoldáti. Wagnerová armáda, no. Přesně tak. Takže jako ta neschopnost propojená s lhaním je naprosto úžasná, naprosto devastující, a když se k tomu ještě propojí to, že jsou informace jednostranně zamlčovány, no tak my jsme někde v 50. letech. Že jo, teď se můžeme podívat na tu paní učitelku Martinu Bednářovou, co s ní udělal jenom za to, že řekla v podstatě pravdu. Ano, řekla pravdu, a i kdyby řekla svůj tady názor, ano. Tady je problém v jedné věci. Oni vystavili záznam toho, co říkala, jak se tam bavila s těmi dětmi. Já bych je nazval studenty ve 14 letech, no, nebo kolik jim je, 13, v 8. třídě. Já jsem v té době zažil sovětskou internacionální pomoc. Bylo to zajímavé. Do dneška jsem na to nezapomněl. A tady je problém jeden. Oni teda něco vystavili, ale když zase si vemu prolhanost České televize, Českého rozhlasu a Seznamu, je otázka, jestli už ten záznam nebyl upravený. Přesně tak, ano. Oni to dokážou se stříhat, ano. To není žádný velký problém, to vám udělá každý zvukař s vybavením. Za druhý, to, co jsem slyšel, možná, že to v některých částech paní učitelka nepodala ideálním způsobem. Možná, že tam to měla víc rozvinout, tam byla možná pod tlakem časovým taky té hodiny a tak dále. Ale aspoň to, co jsem slyšel, tam byla v zásadě pravda. Nemůžu si pomoct, ale to, co tam popisovala, že tam upálili lidi, ti banderovci, že tady Soros a spol platí ty oranžové revoluce a tak dále, no to je všechno pravda. A dokonce to přiznává i americká administrativa ústy paní Viktorie Nulandové. Ale samozřejmě, no o to je to trapnější, ta štvanice proti této paní. Mně to připadá, jak když tady štvali české učitele v 19. století za to, že byli vlastenci. Hmm. Tak teď už dělají štvanice na učitele jenom za to, že mluví pravdu. Už ani nemusí být třeba vlastenci. To je něco příšerného. Příšerné je samozřejmě i to, kam se propadla naše společnost. Ano, to je nejhorší. Že jo, ten mladík Jonáš Kroupa a jeho otec, když jsem viděl jejich vystoupení, no já jsem si říkal, pane bože, kam jsme to přišli. I ty zrádci Čurda a Gerik, který udali vlastně ty parašutisty, ti se s tím aspoň nevytahovali. Hmm. Jako to je skutečně morální propad nejhoršího řádu. Ano, to teda je to naprosto neuvěřitelné, já jsem viděl toho otce, no jako nevím, no, já ho nechci moc rozebírat, ale na mě udělal dojem takového nějakého velmi průměrného človíčka, který se snaží zoufale zavděčit. Jako skutečně, jako ta morálka je úplně hrůzná. My jsme zpátky v 50. letech. Připomněl bych takové ty slavné dětské udavače Pavlík Morozov, přesně řečeno Pavlík Trochimovič Morozov, že jo, který udal svého otce a ten skončil v gulagu. Ono se teda dneska tvrdí, že jo, tedy někteří zase jiní, řekněme informátoři pozdější, tvrdí, že teda toho otce on neudal a tak dále a naštvaní vesničané Pavlíka zabili. Já bych jenom doplnil, že Pavlík byl předseda komsomolské organizace nebo pionýrské organizace, či co tam byly, takže tam je velká pravděpodobnost, že to byl uvědomělý hocha, že toho otce udal. Jo. A máme ještě lepší případy. Tomáš Frejka, jeho otec, Ludvík Frejka, jako Žid uprchl za války do Anglie před nacisty.
No a když se vrátil, tak spolupracoval se Slánským, ale nepodílel se na lumpárnách Slánského, třeba dodat, ale protože potom Slánský zaprvé porušil Stalinův zákaz vývozu zbraní do Izraele, za což by teda zasloužil pomník, a na druhé straně ovšem byl řekněme, svědkem Bériových lumpáren, přes oceánských patrně, no tak byl Slánský zlikvidován a bohužel s ním byla zlikvidována řada dalších lidí, mezi ním i ten otec Ludvík Frejka. To byl ten slavný proces zase proti sionistům, který byl z velké části vykonstruovaný. Já říkám tolik, že Slánský byl hlavní osobou teda února 48, ona Geminder, takže ti jako skutečně se napáchali ty největší svinstva. Byli v přímém spojení s Bériou. Ale na druhé straně, jak si ten Frejka, ten žádné lumpárny nespáchal a došlo to tak daleko, že ho syn Tomáš poslal do Rudého práva dopis, kterým požadoval popravu svého otce. To je hrozné. Ano, já bych řekl, že my se dostáváme do této situace, kdy se lidé nestydí někomu ubližovat, dokonce jenom pro názor. No a já bych dodal ještě jednu věc, že tedy, když se podíváme na další, což je ředitelka té školy, Renáta Rídlová, no ta si umyla ruce, protože je to samozřejmě politická nominantka, jako velká většina ředitelů škol v této zemi. No a tak, aby byla dostatečně akční, tak paní učitelku teda údajně se rozhodla vyhodit z práce. Musím se zeptat, za co jí vlastně propustili. Za šíření lži. No to je nesmysl. Žádný zákon toto neupravuje. To je první věc. Za druhé, není jasné, jestli paní učitelka byla nějakým způsobem za něco podobného sankcionována. Takže když se na to podíváme, to, co spáchala paní ředitelka, je v podstatě protiprávní. Oni tam měli nějakého advokáta, který byl taky velmi akční, ale plácal úplné nesmysly. Já jsem se tedy bohužel setkal, už když jsem byl ve státní správě, s tím, že jako je velký rozdíl mezi advokáty, jsou jako dobří advokáti a jsou teda advokáti mizerní. To je první věc. V některých případech jsme je museli dokonce učit, což bylo smutné. Ale faktem je, že paní učitelka neporušila žádný zákon. Jednoznačně. Nevím nic o zákonu, který by zakazoval kritizovat Českou televizi, což je žumpa lhářů, řekněme si to na rovinu, kde existuje totální cenzura a totální jednostranná propaganda. Nakonec České televizi a hlavně v Radě České televizi to řeší, protože je čím dál méně lidí poslouchá, jsou pod stálou kritikou, jejich reportéři se dostávají vynadáno na veřejnosti, lidi na ně plivají. Obávám se, že v některých případech zaslouženě. A najednou paní ředitelka tvrdí, teda je patrně toho názoru, že Česká televize je zřídlo pravdy. Já jsem toho názoru, že tady paní ředitelka se zachovala naprosto neprofesionálně, doslova uboze podlézavě, přesně ve stylu 50. let, ne-li nacistického režimu, a jsme zpátky u toho Čurdy a Gerika, kdy teda Čecháčci hajlovali v Lucerně a přišli na nástup s Moravcem podporovat na Václaváku Třetí říši. Mně to připadá v podstatě na stejné úrovni a řekl bych, že ta základní škola by si možná zasloužila čestný titul Čurdy a Gerika. Kdo je Čurda a Gerik, to ať si tam vyberou. Každopádně je to ostudné. Připojil se k tomu, kdo jiný než starosta Prahy 6 Kolář. A ten Gazdík. Ten se aktivně zasahoval, cože? A Gazdík pochválil paní ředitelku. No, tak Gazdík, není co dodat. Ale Kolář, který se aktivně zasazovalo o odstranění pomníku maršála Koněva, bez Rudé armády a maršála Koněva by byl v Praze masakr. Protože Američani se nehnuli z Plzně a Němci tady chtěli v podstatě Prahu doslova vypálit. Za odměnu tedy takový Kolářové a spol zneúctili sochu maršála Koněva. Já jsem toho názoru, že možná, že by slušní lidé se měli dát dohromady a nechat postavit sochu novou uvnitř na ruském velvyslanectví, aby se k ní takový nevděční hulváti nedostali.
to máme další věc a to bych jenom připomněl, že patrně u Koláře, možná, že já bych řekl, že je to možná i psychický problém, protože si můžeme připomenout jeho otce, což byl komunistický nomenklaturní kádr, který často cestoval do zahraničí. Díky tomu musel samozřejmě podávat hlášení na státní bezpečnosti. Pokud tvrdí, že ne, tak lže, protože to museli podávat všichni, co často cestovali do zahraničí. Takže v podstatě, ať už byl nebo nebyl registrován, tak byl agentem státní bezpečnosti. A dneska si pan Kolář tady hraje na největšího bojovníka proti komunismu, potažmo proti Rusku, a to dělá jeho synáček, je jedna velká ostuda. Já vycházím z toho, že jak teda ta dvojice, ten otec a syn, udavači, tak Kolář a jeho syn, mně to připadá téměř jako nějaká morální psychická porucha. A řekl bych dokonce, že lidé, kteří jdou do politických funkcí, že by měli procházet psychiatrickým vyšetřením. Protože skutečně to, co vidíme kolem toho, co se semlelo v té škole, to je ostuda a je to ukázka hluboké nemorálnosti, ne-li přímo sprostoty účastníků. Můžeme se podívat na ty děti. To byla krásná ukázka. To otce a syna už nebudu vzpomínat. Ti mají hambu do smrti. Tam není co dodat. Můžeme si připomenout slavný film Vyšší princip se Smolíkem, že? Tam ano, ano. Učitel řekl pravdu a já nevím, jestli ho tedy popravili tam nebo jenom poslali do koncentráku humanisticky po Německu. Ale já bych řekl, že tato situace je velmi podobná. Paní učitelka řekla pravdu, tak ji vyhodí z práce. Takže opět ukázka vyššího principu v českém provedení. Nemůžeme se divit nakonec. To podlézání nacistům a sudeťákům je tady tak rozšířené, až se z toho člověku zvedá žaludek. No, takže výsledek je ten, že se do toho ještě zamíchali takzvaní čeští elfové, což je taky velmi zajímavá parta, která se skrývá. Já jsem se na ně tak nějak díval, hlavně jsem se podíval na to, co vlastně dělají, protože oni o sobě šíří různé informace, že tam s nimi pracují vojáci, policisté a tak dále. No, osobně jsem toho názoru, že čeští elfové jsou velký podfuk, že to není nic jiného než nějaké pracoviště, které je napojeno na BISKu a CIA. Aspoň po to působí tímto dojmem. Schovávají se, jako by se hrozně báli, jako by je někdo ohrožoval, nic takového se neděje. A údajně potírají dezinformace a propagandu. No, mě by zajímalo, kdy začnou potírat dezinformace a propagandu v České televizi, v Českém rozhlase a na Seznamu. Řekl bych, že tam mají práce na několik let. A z tohoto hlediska nedělají nic. To ne. Oni se zaměřejí na lidi, ale když si vezmete, pane Kolere, podíváte pod těmi článkami na tom Seznamu nebo na IDESu a vidíte ty komentáře, tak ano, tam správně. Často... No, copa, já to ani nečtu, ale viděl jsem hlavně tvůrce toho útoku na paní učitelku Martinu Bednářovou. Tak tam je nějaká Ciroková, že jo, tu neznám. No jo. No, to je možný. Já jsem si vzpomněl akorát, že Čirox je nějaká obilně, a kterou se krmí dobytek v Ázii. Jo, takže ono to asi je stejné, ten produkt, že jo, tady paní nebo slečna, nebo co to je, možná i pán Ciroková, vytváří produkt v podstatě opravdu vhodný pro dobytek. No a potom se tam koukám, samozřejmě projevil mladý Kroupa, Janek. Pokud jsem se nepřehlédl, no, tak tam opravdu není co dodat, to byl přece jeden z tvůrců těch šaškáren kolem Novičoku a Rycínu a podobně. No, syn disidenta Kroupy, který za celý svůj dizen zaměřil na lezení cizákům do zadku. Taky hamba. Jako musím říct, že mezi disidenty jsou velké. To jsou. Jinak no, paní Ciroková. Já bych dodal ještě jednu věc, no tak ti slavní elfové takhle. Oni údajně, protože to, co tam, co se o nich píše, to jsou v podstatě všecko nedoložitelné keci. A je to skupina, která tvrdí, že potírá dezinformace a přitom nejsou schopni udělat řádnou informaci ani o sobě. Jo. Takže oni bojují proti trolům.
to jsme asi my, převzali tedy svůj název, to znamená ti elfové ze severské historie, no já nevím, já jsem toho názoru, že pokud si dospělí hrají na pohádkové postavy, tak by to skutečně možná chtělo minimálně psychologa, ne-li psychiatra. A jestli teda chtějí někde běhat dlouhých košilích po lese, no prosím, můžou se přitom třeba i ukájet, je mi to jedno, ale neměli by se míchat mezi slušné lidi, jestliže tvrdí, že bojují proti dezinformacím a člověk nezjistí ani, co jsou oni sami. Jo, to je první věc. Potom bojují o správný obraz Spojených států, to, s tím by mohli třeba do Iráku nebo do Afganistánu, tam by určitě uspěli. Proti kritice Evropské unie, proti těm, kteří popírají koronavirus a lumpárdu kolem něj a podporují migraci. Takže toto jsou vážení milí čeští elfové. Myslím, že není co dodat. Kdyby se jmenovali čeští Sorošové, anebo Lež a teror SRO, tak by to asi vyšlo na stejno. Jinak, když jste zmínil teďka tu migraci, pane Kolere, co říkáte na to, že my jsme tady už spolu hovořili v době, kdy byly ty videa u nás zveřejněná, teda na internetu, jak se rozdávali bez jakékoliv v Kyjevě, bez jakékoliv registrace Kalašnikovi, takže tam bylo třeba vidět fotografie chlapa na kole, který měl několik těch Kalašníkov na zádech. A já doufám, že tam rozdávali i ty zbraně, co tam poslala paní Černochová, možná, že se nám některé vrátí. No právě, a teď jsem se dozvěděl, co na to říkáte, že se namátkové kontrole. No, to jste možná slyšel ode mě na Casus Belli na Slovensku minulý týden. Ne, slyšel jsem ale to. Ale já jsem to dostal z naprosto jednoznačného zdroje, že při namátkových kontrolách bylo zachyceno několik automatických pušek neboli samopalů, jak se kdysi u nás říkalo AK-47 nebo 74, to přesně nevím, Kalašnikov. Což o to je dobře. Problém je v tom, že to byly kontroly namátkové, ano, co znamená, to je tak asi každý 50. Takže kolik těch Kalašníkovů tady dorazilo úspěšně do republiky, tím bych začal. Pokračoval bych tím, že tedy Kalašníkovy byly zabaveny a delikventi propuštěni. Tak to jsem si málem sedl, když jsem to zjistil, protože zkuste vylézt z ilegální zbraní hromadného účinku, když to budu, vyjádřím se přesně podle zákona, a nechte se chytit na ulici, uvidíte, jak dopadnete. Hmm. V lepším případě skončíte před soudem a předtím tedy v železech ve vazbě. A budete mít na krku obvinění z terorismu a bude zázrak, když z toho vylezete s podmínkou. Pokud máte zbrojní pás a nějaké zbraně, tak se s nimi můžete rozloučit. A Ukrajinec tady přiveze automatickou zbraň, nejoblíbenější zbraň teroristů mimochodem, a je mu řečeno, no tak ti to seberem a běž dál. Nope. Vážení, jako to je skutečně na okamžité odstoupení nebo vyhození jak ministra vnitra, tak policejního prezidenta, protože ty policajti to přece neudělali takovouhle sviňárnu o své hlavě. Hmm. To jim někdo musel nařídit. A kde jsou čeští elfové, aby bojovali s dezinformacemi? Aby se zasazovali o zákon? Ticho. Po pěšině, rozebral to někdo v české televizi? Nebo v českém rozhlase? Nevím, já ne. To neposlouchám, telemédia. Tak já nevím. No, já televizi nemám, ale předpokládám, že to určitě nerozebírali. Hmm. Protože takovéto věci se utajují. A proč někdo neudeří na ministra vnitra? Jak je toto možné? Nám se tady vozí ilegální zbraně, nejoblíbenější zbraně teroristů. Vůbec nevíme, kolik jich tady je. A pokud je někdo chycen, tak je vesele propuštěn. Kam jsme se to dostali? Já jsem teďka nedávno četl, že teprve teďka se budou na hranice instalovat ty rámy, ty bezpečnostní rámy. Ano, když ta migrační vlna skončila, přesně tak budou instalovat rámy. Mimochodem ty rámy na Slovensku byly, na slovensko-ukrajinské hranici, a Slováci je museli odstranit na nátlak zhora, patrně z Evropské unie, protože oni, Ukrajinci, sem vozili po kontejnerech falešné cigarety. No a když jako jim tam Slováci postavili rámy,
No tak se Ukrajinci naštvali a šli si stěžovat a Slováci dostali vynadáno a museli ty rámy odstranit. Takže takhle to vypadá v praxi, takže se podporuje organizovaný zločin v rámci Evropské unie. No a nejenom to, pane Kolere, ale co je na tom těžkého, a proto já se přikláním k tomu vašemu názoru, že to je na odstoupení ministra vnitra a policejního ředitele, protože oni sem chodili, ti Ukrajinci, během té hysterie, kdy sem chodili i odtamtud, kde se neválčí, co je těžkého na což tom, je většina. Což je většina, aby tam stáli policajti a kontrolovali doklady do paroma. A ti, kteří nebyli z válečné zóny, tak v rámci pravidel Evropské unie bezvízově nemůžou vpustit do země. Tam směli jít jenom uprchlíci před válkou. A druhá věc je to, že oni je k nám vozí speciálními vlaky z Polska. Takže nejenom ti, co by, řekněme, přišli ze Slovenska jako z první bezpečné země, což by se ještě dalo pochopit, ale tady jezdí vlaky, které vozí ty ukrajinské migranty a kriminálníky v některých případech z Polska k nám. No. Říkám, běžte se podívat na hlavní nádraží a najednou zjistíte, že je tam nápis humanitární vlak z Polska. Jo, takže takhle to vypadá. A na nádraží poskakuje parta dobrovolníků, tu důležitě se tvářící a chytají každého Ukrajince, aby mohli zachránit. To bych ještě pochopil, protože to jsou většinou ty chudší. Jo. A na druhé straně jsem mluvil s kamarádem a ten mě popisoval situaci, kdy do nemocnice dorazí Ukrajinci, mají auto za 2 miliony a chtějí, by jim tam zadarmo udělali všechny vyšetření a tak dále. A hodně se divili, že je naši doktoři vyhodil. Ano, a to tady bude veliký problém, protože v rozpočtu pan premiér Fiala a nebo pan retrikář Stanjura, ministr financí, stáhnul z rozpočtu 14 miliard pro zdravotní pojišťovny a přitom tady minimálně 500 000 bude nárůst takzvaných státních pojištěnců, to jsou ty migranti, to jsou ty uprchlíci před válkou. No, 500 000 jich nebude, to bych jako nevěděl. No, uvědomte si jednu věc, platí tady Ženevská konvence. Zatím jsou tady většinou ženy s dětma, ale Ženevská konvence tvrdí, že se musí rodiny scelovat. To je pravda, ale většina z nich půjde odsud. No kéž byste měl pravdu. Ne, jako většina z nich půjde odsud, zase to máme informace, že pokud můžou, tak odjíždějí do Itálie, do Kanady, pokud můžou, tak hlavně do Německa, kde jsou bohaté sociální dávky, že tady můžeme říct, že v podstatě zůstanou ti asi nejnormálnější plus kriminálníci. To je zásadní problém. Ti normální Ukrajinci, to jsou takoví, kteří tady normálně pracují, někteří jsou tu 10, 15, 20 let, to jsou normální slušní lidi z 98%, že jo. K tomu není co dodat. Ty sem přišli pracovat, protože chtěli tam někde dělat nějakým šmejdům typu Kolomojského nebo Porošenka zadarmo otroky. To je v zásadě pochopitelné, jsou to lidé Evropani, jsou to lidé s křesťanským civilizačním základem, přišli pracovat, zaplnili místa, většinou teda nepoškodili naše lidi, aby byli vyhazováni kvůli ním z práce, i když teď to teda může nastat a už dost lidí začíná na Ukrajince nadávat, což je docela teda síla mezi námi, ale já se na druhou stranu zase nedivím, ale oni nenadávají na ty, co jsou tady dlouhodobě a pracují, ale začínají nadávat na ty, kteří se sem hrnou jenom proto, aby si tady pomáhali k zdravotnímu ošetření, které doma neměli, protože jejich vláda vyhazuje peníze na válku. Já si vzpomínám, někdy v roce 2015 dostal Porošenko 5 miliard z Evropské unie, myslím, že to bylo v eurech tehdy. No a on okamžitě prohlásil, že z toho 3 miliardy 800 milionů dá na zbraně. No tak jestliže se takhle starají o svoje lidi, naprosto nesmyslně, v roce 2015 nikdo neohrožoval mezi námi. Jo. Tam jim šlo akorát toto, aby mohli vraždit lidi na Doněcku, Luhansku. A vyhazovali se peníze z Evropské unie na zbraně. Já jsem samozřejmě přesvědčen, protože ten režim tam je naprosto zločinecký. To jsou gangstři. Jo. Skutečně to jsou gangstři. K tomu se ještě můžeme vrátit potom. Kteří podle mého názoru značnou část těch miliard navíc rozkradli.
Že to je korupční stát, o tom se můžeme dočíst v řadě naprosto loajálních informací, že tam se skutečně platilo za všechno, ať člověk chtěl značku na auto ze zákona, ať chtěl zdravotní ošetření, ať chtěl zkoušku na vysoké škole, za všechno se tam platil úplatek bokem. Jako ty, to myšlení té ukrajinské společnosti, tam těch úředníků úplatných a těch různých lumpů, kteří se na těch různých podvodech a svinstvech živili, to je něco neuvěřitelného a říkám, to píšou lidi, kteří nejsou proruští. To bych doplnil. Takže ten stát je skutečně korupční a přicházejí sem vlastně několik skupin zločinců. Zaprvé jsou to takoví ti primitivové, kteří budou napadat nejdřív pravděpodobně ty zde usedlé Ukrajince, než si troufnou na naše lidi. Možná i s těmi kalašníkovi. Potom jsou to, řekněme, profesionální paraziti a ještě horší primitivové, to jsme už slyšeli, ty hlášení, co předváděli ukrajinští Romové, který tady samozřejmě naše média nadšeně vítají, které nikdo nepronásledoval, ale tam nedostávali žádné dávky, tady je dostanou, že jo? Já myslím, že by jim měl někdo doporučit, že v Německu dostanou víc, no. Takže to asi tak, zvlášť tím necivilizovaným, co se chovali jako dobytek na těch ubytovnách a ničili autobusy a podobně. Jako, já nevím, jak s nimi naložili. Jo? Jako normální člověk by je poslal zpátky přes hranice. A potom je tu ale horší věc a to jsou právě ti, kteří přijeli v těch milionářských autech a s těma brašnama z miliony dolarů. Ti to totiž budou se snažit tady realizovat. Ono to tady vzniklo už tím, když náš pan slavný ministr zahraničních věcí Schwarzenberg dal azyl manželu Tymošenkové, který byl stíhán za kriminální čin. Nechci mluvit o tom, že takový azyl se nedává zadarmo. Jo. To je první věc, ale Schwarzenberg je bohatý, tak snad to nepotřeboval. Zase lidi kolem něj třeba byli potřební. Těžko říct, kdo to prosadil. Jo. Schwarzenberga nepodezřívám, musím říct. Jo, ale faktem je, že kriminálník dostal azyl. A to je reprezentant, to je horší kriminality. To jsou lidi, kteří tady skupují české firmy, kteří tady skupují české ordinace praktických lékařů, kteří skupují zubařské ordinace. Nasazují tam svoje lidi a všichni tyhle lidi dělají natvrdo za peníze a za úplatky. A to je obrovský problém. Přitom my nevíme, jaká je kvalita ukrajinských doktorů. Kubek, že jo, který nás tady nejdřív likvidoval mohutnou podporu vakcinačního holokaustu, tak se teď dal zase pro změnu s velkým nadšením do podpory nasazování ukrajinských doktorů u nás. Ptám se proč? Protože pro naše doktory tady není místo, ty odcházejí do ciziny kvůli nízkým platům, kvůli mizerným podmínkám a kvůli tomu, že nejsou schopni si koupit ordinace. Náš stát teda před rokem slavnostně začal novým zubařům českým, teda doufám jenom, přispívat 800 tisíc na ordinaci. Upozorňuji, že jenom to zubařské křeslo stojí přes milion. No, to jen tak mezi námi. Ale já tady vidím naprosté šílenství. Tady vystudují naši doktoři, kteří mají jednoznačně kvalitní vzdělání, samozřejmě možná může být někde nějaká výjimka, ale vlastně jsou to kvalitní doktoři. Ty odejdou do ciziny a my si sem natáháme doktoři, který neumí ani jazyk. A to připadá někomu normální. To bude problém. Ano, já jsem to taky četl. A oni tvrdili, dokonce to říkal i pan ministr vnitra, že je potřeba, aby se vytvořily podmínky pro rychlé začlenění lékařů ukrajinských, byť neznají řeč, do praxe. No, můžu vám, pane Kolere, říct? Ale my neznáme hlavně jejich kvalitu odbornou. No, jistě. Když přijdete do Spojených států, tak vám tam neuznají ani vysokoškolský vzdělání a musíte tam skládat znova některé zkoušky. I řidičský průkaz vám neuznají. Ve Spojených státech neuznají ani řidičák z Evropy, musíte udělat zkoušky. Zkoušku znova přesně, ano. Tak. Takže a my si tady přivedeme doktory, o kterých nevíme, jestli si ty zkoušky nekoupili. Dít pan Sirůček, který je velký Ukrajino-eurohujer, ve své knize Ukrajině má ukrajinskou manželku mimochodem, přímo píše, že viděl na vysoké škole seznam zkoušek a u toho tabule, kolik ta zkouška stojí v dolarech. No tak, jak můžeme předpokládat kvalitu ukrajinských doktorů,
jestliže se tam ty zkoušky kupujou. Kupujou, ano. A je podobné, jako to bylo na právech na Plzeňsku, na Plzeňské univerzitě. No jistě, no ale právníci nemají v ruce skalpel. No, ano, přesně tak. A nakonec, když je právník blbej, tak se neuživí, bude muset jít do státní správy, že? Ale u doktoru je to... A do nějaké doktoru je politické to... strany. Protože dobrý právník, stejně jako dobrý zpěvák, se uživí, že jo? Karel Gott nikdy nepobíral dotace. No, ale říkám, u těch právníků tam nejde o život, když to u těch doktorů tam jde o život. Ano, přesně tak, takže to, co se děje, opět naprostá nezodpovědnost a lumpárna nejhoršího druhu. Tady by měli ti doktoři absolvovat především zkoušky základní z vůbec medicíny, prokázat svoje kvality a za druhý zkoušku z jazyka, což ve Spojených státech je taky předepsaný. Tam musíte složit zkoušku z jazyka, jestli chcete získat občanství. A bez občanství tam můžete šaškovat akorát to je pár měsíců na pomocných pracech. Ano, na zelenou kartu. Jistě. Ano. Takže to, co se tady děje, je s prominutím bordel na druhou a je to ukázka úrovně této vlády. Pane Kolere, ještě by měl tady, vrátím se k té ukrajinské válce. Byly docela rozporuplné tady u nás na Seznamu různě a na IDESu informace o tom křižníku to potopeném. Ne, já mluvím teďka konkrétně o tom potopení toho křižníku Moskva. Máte o tom nějaké bližší informace, nebo jak to vlastně podle vašeho pohledu bylo? Já jsem četl, že tam měl zemřít všichni, včetně kapitána, pak že tam zemřelo jenom asi 40, pak se, že tam nezemřel nikdo, že to potom nebylo sestřelený, že to bylo nějaký, že tam vybouchlo muznice nebo co. Tak no, jak to vlastně bylo? Protože to byl vlajková loď. Ono by to chtělo asi dostat se k originálním ruským zprávám. To je první věc, jde o to samozřejmě, jestli tam Rusové nebudou něco zatajovat a překrucovat, což je v rámci propagandy možné. Propagandu z Evropské unie, jak říkám, tam to nemá vůbec smysl se s tím moc rozebírat. Tam můžeme vzít akorát to, že došlo k potopení toho křižníku a dál se tím vůbec nezabývat. Podívejte se. Ke mně se dostaly různé informace, některé tedy přefiltrované i z Ruska. A je zajímavá jedna věc. Podle jedné té informace nebyl ten křižník potopen ukrajinskou řízenou střelou Neptun, ale norskou NSM. To je nejmodernější řízená střela protilodní, kterou vyvinuli v Norsku ve spolupráci s americkým nadnárodním konzorciem Lockheed Martin. A je to vlastně předělaná letecká řízená střela JSM. Jo, takže místo Joint je to Naval. Ale ono to vlastně není až tak důležité, jestli tam propašovali a otestovali tuhle řízenou střelu, řekněme si to na rovinu. Celá současná Ukrajina je z hlediska NATO velká střelnice a test, jak bojovat proti ruské armádě. Proto tam nechávají chcípat i Ukrajince stále dál a dál. Místo, aby tam se udělalo něco pro příměří, přestalo se střílet, vraždit a začalo se jednat. To naprosto a ze 100% odpovědnost za ty mrtvé a za ty zničené hodnoty padá na Organizaci spojených národů, NATO a Evropskou unii, protože ti tu válku jednoznačně prodlužují. Kdyby se uzavřelo příměří, musí zůstat Rusové stát a přestane se střílet. Pane Kolere, já bych řekl, že ještě jsme zapomněli na jednoho velkého a důležitého hráče, a to je britská tajná služba, která v tom má hlavně prsty. Já jsem se taky dneska dočetl, že tam jsou příslušníci těch zvláštních jednotek, to píše se to SAS, CAC, a ti, že právě tam učí ty Ukrajince bojovat s těmi moderními protitankovými a protileteckými ručními zbraněmi. Ale na to tam nepotřebují žádný odborníky, tu zbraň ovládne za hodinu, kde jaký blbec. To je dělané tak skutečně, že to můžete dát do ruky polovzdělanému americkému občanovi oblečenému do uniformy, když to řeknu úplně nasprosto. No ne, ale je tam celá řada těch příslušníků těch speciálních jednotek. Ty tam jsou, to je pravda, to nejsou tam jenom Britové, tam jsou Poláci, tam jsou Američani a další, když to tak řeknu.
Jediný, kdo se tam moc oficiálně neangažuje, jsou Němci, ale za to z Německa tam lítají právě ty Američani ze svých základen. Ale jako tady není až tak důležité u toho křižníku, když se k němu vrátím, jestli ho potopila ukrajinská nebo norská řízená střela. Ona ta hlavice je poměrně malá, já jsem se podivil, že po tom zásahu ten křižník šel ke dnu, já už jsem to probíral minulý týden na Slovensku, že na kasus byli. Kluci říkali, že to není možné, no pokud se jim podařilo, což se jim podařilo, ta řízená střela zasáhla sklad munice, no. To jako si můžeme připomenout podobné případy, když byl souboj mezi Bismarckem a Hoodem za druhé světové války, granát z Bismarcka trefil Hooda do skladiště munice a nejmodernější bitevní křižník Velké Británie vyletěl v podstatě do vzduchu. Jo, takže to zachránilo je se tenkrát ze... Tenkrát se ze 1700 zábořníků zachránili 3 u Hooda. Ano, ano. A můžeme si připomenout výbuch americké bitevní lodi Maine v havanském přístavu, o kterém tedy Američani tvrdili, že to způsobili zlí Španělé. No a ve skutečnosti to byl slušně řečeno nepořádek velitele pluku, který byl opilec. A v podstatě tam došlo k explozi munice v té bitevní lodi. Ne. Díky nepořádkům, no, oni tam používali prostě tehdejší prachové náplně a tak dále, které nebyly stabilní, ale to není důležitý. Jo, takže loď může být zničená více explozí vlastní munice než přímo tím zásahem. Je s podivem, jsou je několik věcí kolem toho křižníku Moskva. Za prvé, jak je možné, že někdo poslal tuto loď na dosah nepřátelského pobřeží bez ochrany? To je naprosto nepochopitelné. Řeknu to zcela na rovinu. Někde jsem četl dokonce, že tam měli monitorovat ukrajinské letectvo, které startovalo z rumunských letišť. Dobře, ale když se podíváte na mapu, tak se můžete jenom divit. Jako skutečně, já jsem se podíval, říkám, který blbec tam tu loď poslal. Když pluje normální eskadra, třeba americká, a tak hlavní loď je tam většinou letadlová loď. A v případě, že se dostávají do krizových oblastí, tak podle boků té letadlové lodi plují ty torpédoborce, které tvoří tu skupinu, případně nějaké fregaty, a bývá tam obvykle nějaký oiler, tedy vlastně loď, která veze pohonné hmoty a tak dále. Ono to může být variabilní sestava toho úkolového uskupení. Ale každopádně jsou tam a většinou se neútočí na žádnou loď zepředu, protože to se špatně trefuje. No a jestliže tedy někdo provede útok na tu hlavní loď, tak první údery schytají ty torpedoborce, kteří plujou po jejich bocích, a navíc oni zesilují tu obranou palbu, ať už je to proti letadlům nebo ponorkám nebo komukoliv jinému. To tady nebylo. Tuto loď měly každopádně doprovázet nějaké menší jednotky, které by pomáhaly v obraně a kryly proti útoku. To je první věc. Pokud se podíváme na to tvrzení, že vlastně ten křižník Moskva svým radarem měl monitorovat činnost z těch rumunských letišť, kde tedy Ukrajinci údajně nalétávali odtamtud do prostoru bojů nějakou oklikou, no tak je tu zase otázka. A to nemohli monitorovat radarem z Krymu. Krym by jim určitě nikdo nepotopil. A přitom takže to bylo hned vedle, ano. Cože? Přitom ta loď byla kousek od Krymu, že jo? No právě proto, kdy to Rusové mají radary velkého rozsahu, já jsem je viděl, dokonce jsem tam zakopl jednoho svého známého místního odborníka na výstavě Max svého času a ten mě vysvětloval a ukazoval, že tenhle radar je lepší než cokoliv jiného na světě a tak dále a jaký má dosah. Jo, to bylo jako velmi dobré. A najednou pošlou loď bez ochrany na dosah nepřátelského pobřeží, přitom vědí, že nepřítel má protilodní systémy. No tak nad tím, jako já, mě zůstává rozum stát. Nemůžu si pomoct. Jako není to poprvé, co tady mluvíme o Černém moři. Mluvil jsem o tom i na Casus Belli opakovaně, že to je velké jezero, kde letectvo dosáhne všude. Tam nemá cenu držet velké námořní jednotky.
To se ukázalo za první světové války, kdy ještě letectvo moc nefungovalo, ale byly tam ponorky. Rusové tam měli dvě velké bitevní lodě, naprosto nesmyslně, plus pár starší. Za druhé světové války německé letectvo, v podstatě sovětské námořnictvo tam vybilo. Hmm. Ty velké jednotky námořní, křižníky a torpedoborce, nakonec tam úspěšně jezdily různé malé lodě jako jediné. A my tady vidíme opět takovou tu akci, kterou já to nechápu, jestli tam nebylo něco utajeného, ale nemá to hlavu a patu vyslat tu loď tam. Tam měla být schovaná někde, Bůh ví kde, až někde na druhém konci moře pro případ, že by tam mohlo dojít k námořní bitvě. Ale jinak tam skutečně neměla co dělat, protože se mohla stát terčem jak letectva, tak protilodních řízených střel. A stala. Stala. Hmm. Tak a k tomu bych dodal ještě jednu zajímavost, že ta loď byla poměrně dobře vybavena protileteckými systémy. Jo, tam já jsem si to napsal, protože to už se mě nechtělo opravdu nosit v hlavě. Takže měla 16 námořních kusů námořní verze S-300, což je špičková protiletadlová řízená střela, že? Pardon. 40 řízených střel OSA, ty jsme měli tady zase v námořní verzi, teda doplně OSY jsme tady měli ve výzbroji i my, než se zrušili před asi, já nevím, 10 lety nebo víc, 12. A pak tam měli 6 radarem naváděných malorážových revolverových kanónů. To by mělo stačit, aby to ten útok zastavilo. Ať už teda to byly dva ty Neptuny nebo dvě ty NSM, řekněme, že dvě řízené střely tu obranu rozptýlí, ale ta výzbroj by na to měla stačit. A teoreticky ano. Ale zase můžeme si připomenout válku o Falklandy, britské námořnictvo, Argentince odpalující za daleko horších podmínek francouzské řízené střely Exocet. No a ihle, křižník Sheffield a další lodě dostali těžké zásahy a šli ke dnu. Ono tu řízenou střelu je poměrně obtížné zachytit, protože když je čelně, tak vytváří malý obraz. Malý, řekněme, odraz radarový, abych to řekl přesně, Raider Cruise a tak dále. A druhá věc je, že ta řízená střela letí v určité výšce a pokud zachytí cíl, tak teprve klesá a letí několik metrů nad hladinu a tam je teda zachytitelná ještě hůř. Ale nicméně, kdyby ta Moskva měla kolem sebe ochranné lodě, tak by to tam chytila některá z těch ochranných lodí a byla by to menší ztráta. Že, jak říkám, mě to velmi udivilo, že se to děje a kdyby tam byly letadla, no tak ty řízené střely, ať je to Neptun, ať je to NSM, obě jsou podzvukové a letadlo je dokáže se střelit za letu. No, to je další věc. Takže ono se operuje tím, že ta NSM má nějakou stealthovou technologii, no nevím. Ono jako jestliže to letí přímo a srší z toho vzadu horké plyny, tak podle mého názoru ta stealthovost nebude bůh ví jaká a měli by být schopni ji zachytit a sestřelit. Nestalo se, já nevím, pro mě je záhadou, co tam ta loď dělala za prvé a za druhé, proč tedy nebyla schopná ten útok odrazit. Ale celkově to na mě připadlo, on to řekl docela dobře, Šándor, že řekl, že buď to byla technická závada, anebo lajdáctví. Já v tomhle s tom s ním v podstatě souhlasím. Takže Rusové přišli o svoji nejmodernější loď. A... No, nejmodernější určitě ne, protože to je starý krám z roku 1976. Vidíte, to si psali tak, u nás. Největší. U nás psali, ne, že to je vidět. To je vidět na té stavbě, jak tam má ty těch, já nevím, kolik odpalováků po stranách paluby s těmi řízenými střelami protilodními bazalt, no to je vlastně ta koncepce, to je předlistopadová záležitost, 30 a více let. Jo, takhle už nikdo lodě nestaví, takhle vypadají nějaké malé korvety, pro které je ta řízená střela veliká, ale dneska i korveta uveze poměrně malé a účinné řízené střely. Ta loď je koncepčně hodně stará, říkám, myslím, že je to rok 76 dokonce. A nebyl to ten důvod, proč ji tam poslali možná? No a to jako myslíte, že někdo si chce nechat potopit loď? Ne, aby otestovali. A tam bylo lajdáctví. Co otestovali?
tam nebylo co testovat, proboha, jako testovat zabíjením vlastních lidí někoho, to nemá hlavu a patu. Jako, no já totiž nechápu, proč se nechala ta loď sestřelit, jo? Naprosto to nechápu, když říkáte, kolik tam měla možností na obranu. A proč tam vůbec byla? No, to je otázka právě, co tam ta loď dělala. Protože oficiální verze je taková, že měla monitorovat lety ukrajinského letectva z rumunských letišť. Mimochodem, to je teda pomalu důvod k válce, jo, bych doplnil. Ale podle mého názoru na Krymu jsou hory a tam, když někdo postaví ruský moderní radar, tak musí vidět až do Bukurešti. Hmm. Takže celé to na mě působí skutečně nějakým takovým divným dojmem. No. Víc nemám, co by je dodal. Je to divný celý. A co se týče té, jak jste říkal o tom, že to je nesmyslná válka, já s vámi naprosto souhlasím, jenomže já se domnívám, že právě jsou tady síly, které mají zájem na tom, aby ta válka trvala co nejdéle, protože tím by se v podstatě Rusko vyčerpávalo a vyzkoušeli by si přesně to, co jste říkal, zbraňové ruské systémy v případě, kdyby se dostal do konfliktu ten stát některý, třeba NATO se samotným Ruskem. Takže se budou snažit to protahovat. To je v podstatě otázka toho, co se tady šíří vlastně o těch ruských tancích, ale to není na ty dvě minuty, které nám zbývají. Tak to necháme potom. Hodiny. Necháme to po přestávce. Já vás totiž slyším strašně trháně, jo, musím říct. Já vždycky slyším tak půl slova, málem vám nerozumím. Já vás slyším naprosto perfektně. No, já vás teda opravdu mizerně. Jo. Ale každopádně tady je řada věcí, které vypadají úplně jinak než ta propaganda, kterou na nás chrlí tedy ten náš slavný mainstream, podporovaný a placený teda dalšími a dalšími aktivisty, a zase se dostáváme k té aktivistické a politice, která by neměla vůbec ve vrcholné politice, kterou reprezentují lidé jako premiér a ministři, se vyskytovat. Bohužel, jako ta naše koloniální pozice je taková, že ukrajinizujeme čím dál více. To je přesně to, co jsem si říkal, proč se chodí ty ukrajinský uprchlíci, když tady se ukrajinizuje Česká republika. No, takhle, oni někteří z nich mají velké oči a myslí si, jak je to tady všechno výborné, ale ono to proti těm jejich poměrům, proti té šílené korupci, nepořádku, rozvrácenému zdravotnictví a ohrožení tím, že budou nahnáni, aby někde naprosto nesmyslně bojovali ve válce s Ruskem, no tak pro ně je vlastně všechno lepší, než tam zůstat. To je pravda. Nemluvím teda o těch zlodějích, kriminálnicích, práčích špinavých peněz a podobně, no pro ty je to samozřejmě paradise. Jsem dostat i s těmi nakradenými penězmi a ilegálními zbraněmi a ještě s podporou, a když to člověk kritizuje, tak bude označen za agenta Kremlu. Ano, to je normální. Takže, pane Kolere, dáme si teď do čtvrt na 9 přestávku, pustíme nějakou muziku a potom si budeme povídat o těch tancích, jak jsme si domluvili, ano? A pak, vážení přátelé, budete moc psát SMSky s dotazy na pana Martina Kolera, a až domluvíme, tak i telefonovat na telefon 731 720 756, jak jste na to zvyklí. Takže došlo na 9 se teď rozloučíme a budu se těšit zase na slyšenou, pane Kolere. Máme po přestávce a já volám pana Martina Kolera. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou přeji dobrý večer a vítejte. Tak vy jste chtěl mluvit o těch tancích. Já bych jenom dodal, že naše paní ministryně obrany, nebo spíše ministryně války, prohlásila, že vzhledem k tomu, že mají Ukrajinci zničené opravárenské závody, takže by se ty rozbité těžké tanky a podobně měly vozit do českých opravárenských dílen. Tak jak na to koukáte? Pokud to Ukrajinci zaplatí,
Já jsem v tomhle s tom jako bohužel velmi pružný, každá válka je biznis. Když to nebudou vozit k nám, budou to vozit Polákům nebo Rumunům a já si myslím, že cizákům nemusíme nechat sežrat všechny kšefty. Jako pro mě je lumpárné, že tam někdo pošle zbraně zadarmo, to je teda na uražení rukou a nechat zaplatit z vlastní kapsy, jo. Ale protože všichni ostatní tam úspěšně vydělávají. Takže jak říkám, já v tomhle s tom případě jako tvrdím, že válka není o morálce, kšeft je kšeft, neuděláme ho my, udělá ho někdo jiný. Pokud by to opravdu Ukrajina platila. No to vidím jako zásadní, jako my bychom jim měli samozřejmě naúčtovat i všechny ty uprchlíky takzvané, že jo, protože někteří jsou uprchlíci, těch je asi méně, potom jsou ti migranti a všechny ty výdaje na ně, no tak to by se samozřejmě mělo Ukrajincům naúčtovat. Tak ale vy jste chtěl mluvit něco o nějakých těch tancích. Tak, ano, protože se zase objevily různé odborné nebo více či méně odborné informace na Seznamu, co se vykládá v televizi, nevím, rozhlas taky neposlouchám. Takže ono se mluvilo o tom, jak z těch ruských tanků odlétávají věže, tak já bych to rád uvedl na pravou míru. Ty věže skutečně odlétávají, to je pravda. Ale především je třeba říct jedno. Na Ukrajině bojují ukrajinské tanky proti ukrajinským tankům. Celá výrobní řada, nebo vzorová řada výrobní tanků T-64, T-72, T-80 a T-90 vychází z nápadu hlavního konstruktora Morozova, ukrajinského charkovského tankového závodu. Dneska je to charkovský závod Morozova. A ten se rozhodl, že vyrobí už někdy koncem 50. let revoluční tank, on byl dočasně odvelený na Ural do tamních zbrojovek, potom se vrátil a začalo se s modernizací tanku T-62, to moc neuspělo a Morozov vyšel ze základní filozofie, že tedy tank má být co nejnižší. Což o to, v tehdejší době to bylo určitě ideální, dneska už to taková sláva není, protože dneska máme tak přesné zaměřování, že už ta výška tanku nehraje takovou roli za prvé a za druhý přibývá útoků zhora a tam ta výška nehraje roli žádnou. Takže Morozov to vyřešil tak, že za prvé do tanku instaloval boxer motor, ovšem atypický boxer motor, který odvodili z motoru, z dieselového, tedy vznětového motoru, který byl používán pro německé bombardéry Junkers 86 za druhé světové války, už teda on to byl vlastně krátce předválečný typ, ten Junkers 86, ale nebyl moc oblíbený, ty motory dělali neustále problémy a potom v podstatě už začátkem války nějak byly ty bombardéry vyřazené, něco dodali Maďarům a zbavovali se to. No, takže Ukrajinci vyvinuli v podstatě nejdříve čtyřválcový a ten válec vypadá, ten motor vypadá asi tak, že tam je jeden společný válec pro dva písty, které vlastně běhají proti sobě. A ten motor má dvě klikovky, neboli klikové hřídele, abych to řekl správně, po stranách. Normální motor, že jo, pokud je boxer motor, tak běhají písty taky proti sobě, ale každý má svoji spalovací komoru a klikovka je uprostřed. Takže tady je situace taková, že vlastně to je de facto, když to řeknu úplně primitivně, roura, ve které jsou dva písty a uprostřed mezi těmi písty se vlastně vytváří spalovací komora, kde kam se vstřikuje, protože to jsou motory se vstřikováním, kam se vstřikuje ta směs paliva, která se tam mísí s tím vzduchem. Nejdřív byl čtyřválec, potom byl pětiválec, takzvaný 5TD, ten namontovali vlastně do první série těch, zkušební série těch tanků. Další naprostou novinkou bylo použití automatického nabíjecího systému. A ten je tvořen, a to je upozorňuji, že to je vlastně tvořeno ve všech těch tancích, které jsem uváděl, to znamená T-64, T-72, T-80 a T-90. Ten nabíjecí systém tvoří vlastně dva karusely, takové velké kruhy. V jednom jsou umístěny granáty či střely, podle toho, jestli to bouchá nebo nebouchá. A potom je druhý kruh, ve kterém jsou umístěny výmetné náplně. Takže ta munice je dělená.
U všech ostatních tanků po celém světě je munice jednotná, to znamená, že je spojený ten granát nebo střela s tou nábojkou nebo výmetnou náplní. V tomto případě je to separát. A vlastně to funguje tak, že střelec stiskne tlačítko a ten automat tam se otočí podle toho, teda, co se nabíjí, protože může být tam tříštivý, může být kumulativní granát, může tam být podkaliberní střela. A může se tam dokonce teda používat u všech ruských tanků protitankové řízené střely, vystřelované z hlavně, ale ty se nabíjí ručně. A vlastně ten kanon se musí nastavit do nabíjecí polohy a nejdřív tam ten nabiják nacpe ten granát nebo střelu a potom tu nábojku, uzavře se závěr a ta hlaveň se vrátí zpátky do teda náměru, který má mít pro tu střelbu. Já jsem četl hodnocení izraelské armády na toto téma, protože oni ukořistili nějaké tanky T-72 v arabských zemích. No a zjistili, že oni v podstatě nestřílejí tyto tanky rychlejší než tanky, ve kterých je zručný nabíječ, který nabíjí ručně. Což jsou vlastně všechny tanky s výjimkou francouzského typu Leclerc, to znamená německý Leopard, dvojka v tomto případě tedy už americký Abrams a britský Challenger. Jedinou výjimku, jak uvádím, je teda francouzský Leclerc, který má nabíjecí systém, ale ten je řešený úplně jinak než ten ruský. No, takže tank byl prezentován na, řekněme, předváděčce státní komise, kde se zúčastnili Chruščov tehdy. No a Chruščova tank nadchl, zatímco odborníky a náčelníka tankových vojsk generála Polubojarova nikoliv a tank odmítl. Nicméně Chruščov měl navrch a nařídil, že tank se vyrábět bude. Takže se do výzbroje dostal opravdu nízký tank, který jehož vrch věže je vysoký jako vrch motoru tehdejšího amerického tanku M60, ale měl řadu základních nedostatků, které správně podchytil teda Polubojarov a jeho odborníci. Ten motor chodil špatně, protože vůbec tyto boxery s tím spalováním mezi písty byl problém používat. Podobný motor třeba použili Britové u svého tanku Chieftain u první série a u druhé série už do toho urychleně montovali klasický diesel. To nabíjecí zařízení chodilo tak, že se lhávala každá třetí rána. Nicméně musíme vidět jeden důležitý fakt. Chruščov se vlastně dostal k moci a opíral se o ukrajinskou lobby v tehdejším vedení komunistické strany. A to je věc, která se vlastně táhla od 20. let, kdy začal šéfovat na Ukrajině zmocněnec Lenina Lazar Kaganovič. Podle mého názoru totálně prohnaný lotr. On vlastně začal s tím, že reukrajinizoval Ukrajinu. Předtím už tam rusky, ukrajinsky skoro nikdo nemluvil. Takže on ji zpátky začal ukrajinizovat, počínaje tedy řečí a školami. A tím vlastně vytvářel uměle už ten rozpor v rámci Sovětského svazu. Tím začal. Kromě toho Kaganovič v době toho hladomoru kryl vývoz velkého množství potravin z Ukrajiny do Rumunska a Turecka. Ale díky tomu, že následně tedy podpořil při nějaké volbě Stalina, tak Stalin ho nechal. Přitom ten Kaganovič byl vyložený lump. No a vlastně od osoby Kaganoviče se odvíjí celá ta parta těch současných vládců Ukrajiny, ať je to Porošenko, Kolomojský, Tymošenková, Hrojsman, Balogové a nakonec i ten Kašpar Želenský, který je teda samozřejmě třetí liga, je to zaměstnanec Kolomojského. A vlastně tedy toto je vlastně třetí generace. První byl Lazar Kaganovič a ti lidé, kteří se soustředili kolem něj a začali se zmocňovat vlády nad Ukrajinou. On tam působil tehdy i Chruščov, který se mimochodem úspěšně podílel na všemožném teroru proti ukrajinskému obyvatelstvu, což Kaganovičovi ku podivu moc nevadilo.
No a vznikla tam poměrně úzká vazba a Chruščov vlastně se držel u moci především na základě podpory ukrajinské lobby. Taky když pro něj poslali a měli, chtěli ho odstavit, on byl v Soči v té době, tak pro něj poslali letadlo. No a Chruščov, když teda nasedl, tak řekl pilotům a posádce, že všichni budou jmenováni hrdiny Sovětského svazu, když poletí do Kyjeva a ne do Moskvy. Myslím, že to je poměrně evidentní ukázka, jaká byla tehdy už situace v Sovětském svazu. To napětí mezi, řekněme, centrem a Ukrajinou tam bylo uměle vyvoláváno dlouhodobě. Můžeme si připomenout vlastně situaci za první světové války, kdy vlastně ty první ukrajinské nacionalisty vytvořila doslova německá, hlavně rakouská rozvědka. No, takže tank prosadil Chruščov, protože prosadil charkovskou fabriku tehdy, tedy, nebo no vlastně v ruštině fabriku na výrobu tanků. A musel tento systém převzít celý zbrojní průmysl Sovětského svazu. To znamená, že tehdy to byl ještě Leningrad, byl to Omsk a byl to Nižný Tagil. Leningrad už dávno neexistuje, Omsk krachoval, k tomu se ještě budeme věnovat, dneska už je tam jenom ten Nižný Tagil. A když přišli odborníci z Nižného, ne, z Omska na podívat se na tank T-64, tak si okamžitě všimli jedné věci, že ty výmetné náplně, které jsou vlastně vylisované z střelného prachu, mají jenom takovou obroučku dole, která je těsní v závěru, no takže jsou svislé, což znamená, že oni vlastně vytvářejí kruh kolem těch dvou, té dvoučlenné osádky ve věži, tam jenom velitel a střelec, nabíječ tam není. A když ten tank je zasažen, tak to bude poměrně bystře hořet. Tam stačí hodit cirku na tu nábojku a hoří. A takže tam hlavní konstruktér z Nižného Tagilu provedl jednu zásadní změnu u tanku, který se vyvíjel po T-64, že položil ty nábojky vodorovně. To znamená, že celý ten systém snížil a trošku se zvýšil posed těch té dvoučlenné posádky. Ale faktem je jedno. Vlastně tanky T-64 a T-80 je jedna vývojová řada, která se opírá o Charkov na Ukrajině a tanky T-72 a T-90 se opírají o Nižný Tagil. Ale všechny mají bohužel tento systém, kdy doslova ta osádka tanku, velitel a střelec sedí téměř na munici. To je obrovský rozdíl vůči západním tankům. Jak M1 Abrams, tak Leopard 2, tak Challenger 2, tak Leclerc mají munici uloženou v takové protažené zadní části věže. Tam je většina munice, ne všechna nějaká je ukládána i v tom ostatním prostoru, ale té není tolik. A jsou to náboje jednotné, jak jsem už tedy říkal, spojená střela s tou nábojkou nebo s tou výmetnou náplní. A ta zadní část věže je konstruovaná tak, že odtamtud si bere ty náboje nabíječ, což je tedy čtvrtý člen osádky, které Rusové nemají. Oni tak ušetřili vlastně jednoho člověka, na tři tanky mohli postavit čtvrtý, protože měli čtvrtou osádku. To byl další z důvodů. A ten nabíječ v těch západních tancích, s výjimkou teda Leclerca, který má automat, se vlastně si vytahuje ty náboje přes pancéřovou stěnu v té věže jenom takovým okénkem. A vrch toho prostoru nad municí těch západních tanků je zeslabený. Takže pokud dojde k zásahu do prostoru munice, tak s velkou pravděpodobností, stejně jako u těch ruských tanků, vzplanou první výmetné náplně a nábojky, to znamená střelný prach. Jenomže v případě ruských tanků to vlastně ugriluje tu osádku. Zatímco v případě amerických tanků, britských, německých a francouzských, ta exploze vyráží tím zeslabeným stropem a následky toho výbuchu by měly být pro tu osádku minimální. Pokud dojde k explozi granátů, tak je to pobije tak. Ale většina těch výbuchů, kdy odlétávají věže tanků, takzvaně ruských, přestože vlastně všechny ty tanky pocházejí konstrukčně z Ukrajiny, no tak je to dáno tím, že vybuchly ty výmetné náplně, to jsou podstatně menší tlaky,
Protože kdyby vybuchly granáty, tak by se ten tank rozložil na prvočinitele. No, vlastně ten systém narušil vývoj tanku Černý orel, který vyvinuli v Omsku. Ten vlastně si zachoval velikost ruských tanků a zároveň měl ale munici umístěnou v kontejneru, který byl právě v té zadní části věže, jenomže bohužel v rámci ruského kapitalismu počátkem 90 nebo v 90. letech Omsk byl závislý na výrobě tanků, objednávky klesly na minimum, Omsk zkrachoval a tím skončil celý vývoj Černého orla. Což byl určitě tank, který by byl v daleko lepší pozici než to, co bojuje na obou stranách na Ukrajině. Je třeba dodat, že tam vlastně tedy konstrukčně jezdí tanky, které vyvinul ukrajinský hlavní konstruktér z Charkova Morozov. Takže mluvíme-li o ruských tancích, tak to jsou tanky ruské jenom proto, teda aspoň v části případů, které používá ruská armáda, ale vlastně stejné tanky používá s výjimkou teda typu T-90, který už se vyvíjel v Rusku. Používá i ukrajinská armáda a dokonce i ty tanky, které tam jsou vidět zničené, tam v podstatě nepoznáte, jestli je to ruský nebo ukrajinský tank, takže ono se tam dá i kolem těch ztrát dělat velké show a velké lhání. Problém je v tom, že vývoj ruských tanků pokračuje v Nižném Tagilu a tam si podrželi opět systém toho karuselu nabíjecího s velkou pravděpodobností a i tank Armata má tento systém. Rozdíl je v tom, že systém je ovládán dálkově a posádka armaty sedí v pancéřovém takovém pracovním prostoru, který není zničen při explozi tanku. Mimochodem je to doklad toho, že Rusové pochopili, že celý ten systém nabíjení z těch karuselů není dobrý. Takže to je vlastně k těm odlétávícím věžím komentovaným a tak dále. Takže ty tanky konstrukčně nejsou ruské, jsou ukrajinské, to za prvé. A za druhé to, co tam vidíme, z toho v podstatě nikdo nepozná, jestli ten tank je ruský nebo ukrajinský. Jediný rozdíl je v tom, že tanky T-64, teda ty nejstarší, protože Ukrajinci je dále modernizovali, no tak ty mají viditelně rozdílný podvozek, mají menší pojezdová kolečka, ale jinak na první pohled ty tanky od sebe nerozeznáte. Tak díky za vysvětlení, proč jim odlítají ty věže. A teď se dostáváme... Tak a moment, ještě bych něco dodal. Za prvé, vidím jako naprostou ubohost a sprostotu, že dochází k útokům na ruské kamiony, protože ti lidé nikomu nic neudělali a dokonce u nás tedy i na ruské studenty, kteří tady studují. To je ukázka sprostoty a nízkosti a přesně to skoresponduje s tím udavačstvím ve škole Čurdy a Gerika v Praze 6. Já bych k tomu ještě dodal jednu věc, možná, že by nezaškodilo paní učitelku pro následovanou lháři pozvat do pořadu, pokud by se podařilo. A pak mám ještě jeden takový návrh, to nechám posoudit posluchačům, jestli by se neměla vytvořit medaile Husa a Masaryka s motivem za pravdu a spravedlnost. Jako prvním nositelem by byl podle mého názoru Ivan Kratochvíl, který je pronásledovaný za to, že vezl sirotkům hračky. A myslím, že dalším nominantem by mohla být právě paní učitelka Bednářová. Nechme si to rozležet z hlavy, já bych na tvorbu té medaile s radostí přispěl. Nechám si to prodležet hlavou a na tu paní učitelku se pokusím dostat nějakým způsobem spojení. Tak a teďka už nás tady opravdu neodbítně už vyzvání celou dobu nějaký telefon, tak já ho vemu. Tak dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady z Martin z Vysočiny, zdravím vás, pane Kapalej, hosta Martina Kolera. Chtěl bych se zeptat na hlavní důvod ústupu ruských vojsk z oblasti toho Kyjeva. A jenom bych měl připomínku, chtěl bych dodat, jak ta propaganda u nás jede na plný obrátky, protože to je neuvěřitelný. A já jako mladý člověk jsem vás pustil svým prarodičům a ti mi řekli hlavní dvě věty. Vždyť ten člověk má pravdu a jak je možné, že toto dneska neslyšíme v televizi, když tady máme 30 let pravdu a lásku.
Děkuji za odpověď, držte se a nashledanou. Díky, nashle. Ano, děkujem. Takhle, ústup od Kyjeva je v zásadě logický. To, co tam bylo, nebyly síly určené k dobývání Kyjeva, což vykládám od začátku té operace. Upozorňuji, že já se držím vojenských terminologií, takže agrese a podobně, to jsou termíny politické, neli ideologické. Pro mě je to vojenská operace, ať se jedná o ruskou nebo ukrajinskou armádu. A může být útočná, může být obraná. Ale to byla v podstatě jenom krycí síla, která měla zajistit dvě věci. Zabránit tomu, aby ukrajinská armáda zalezla v Kyjevě, mohla vpadnout do zad vojskům, která bojovala v prostoru k Krymu, nebo uvolňovala teda přístupy na Krym, která pomáhala obraně Doněcka a Luganska a obkličovala prostor Mariupolu. Ta vojska jsou tam zbytečná, což proto byla stažena už v současnosti. A je to jenom doklad toho, že Rusko vlastně nikdy reálně neuvažovalo o tom, že by mělo dobývat Krym. Ne, teda Krym, kecám. Kyjev, Kyjev, ano, ano, ano. Jasný. Tak, můžeme dál. Tady máme SMSku ze Slovenska. Zdravím. Ciroková je u nás taky metla. Dan Slovensko a jste super. A tady dodává. Velmoci sa vždy dohodnú. Proto si myslím, že Američani a Rusi jsou na tomto všetkom dohodnutí. Nosatý, mají pazúre všade, chcou nastolit nový světový poriadok a všetko, co s tím souvisí, podobno by to ľudia neprijali. Píše, píše Dan ze Slovenska. To je právě ten for, co já říkám od začátku, že Američani o tom byli minimálně informováni včas. Druhá věc je, že tam teda cpou ve velkém různé protitankové zbraně a dělají si z toho bojiště střelnici, což je zprostěrna, ale bohužel to je realita všech válek. Každopádně je vidět, že Američani do války v Evropě proti Rusku nepůjdou. To je naprosto evidentní, to je vidět i z toho, že Poláci ty byli celý žhaví tam vyrazit. A najednou zalezli a jsou sticha. Proč? Protože se domnívali, že vtrhnou na Ukrajinu, obsadí si tam Lvov a možná i něco navíc směrem dolů. No a že když se do nich Rusové pustí, že jim Američané přijdou hrdinsky na pomoc podle článku 5 smlouvy NATO. Jenomže Američané jim vzkázali, že si chtějí bojovat, tak můžou, ale že oni se rozhodně za ně prát nebudou, nehledě na to, že když by byli agresoři, tak proč by měli plnit nějaký článek 5 na to. Já bych jenom opět připomněl, že zesnulá baba Albrightová tato jasně řekla v americkém kongresu, když prohlásila, že článek na to nezavazuje Spojené státy k tomu, aby poskytoval vojenskou pomoc a potvrdil to tam nějaký specialista dokonce. Oni tam mají nějaké právní pracoviště, jednoznačně prohlásil, že ten článek 5 je k ničemu takovému nezavazuje, tečka. Jo, takže Poláci pochopili a urychleně zalezli. Dneska jsem se dočetl, že Joe Biden prohlásil, že se v žádném případě Spojené státy nebudou míchat do konfliktu Ukrajina-Rusko. Ne, na to, má, na to mají blbce z Evropské unie ano, a blbce na druhou z Česka, Slovenska, případně Polska. Tak, my to nakonec všechno zaplatíme. My to, ano. Další telefonát. Ne, na to mají blbce z Evropské unie. Stište si, ano, prosím vás, rádio. Stište si rádio a pak můžete hovořit. Vypl jsem. Dobrý večer. Dobrý večer. David Mrhal. Panu Kolerovi bych chtěl jenom říct, už asi tak pátý den furt zachytávám tak nějaký zprávy, já hodně prolížím ruský weby, nebo čtvrtý den, o tom potopení té Moskvy, že tam probíhá, že víceméně to nechali Rusi udělat na schvál, generalita, aby Putin už konečně přestal s tím bratrským národem ukrajinským, že ho nemohli dotlačit k tomu, aby ty akce byly víc bez citu, aby ho prostě dotlačili k tvrdosti. Mělo to tak údajně být a nevím, dle mýho názoru Rusi žijou stylem, že o nás mnoho a ten křížník byl opravdu starý, takže víceméně je vidět, že to tam asi nějaký účinek měl. A to jsem měl, přesně na mysli, že to mělo určitě nějaký význam, proč tam tu loď poslal. Já bych řekl, že pokud někdo toto udělal, tak je zralý na to, aby byl postaven. Naschle. No,
Ve válce se dělají protože věci. Obětovat byť jediného vojáka vlastního takovýmto způsobem, říkám, to je na postavení ke zdi. Já jsem kdysi řekl, ještě když jsem směl do České televize před dávnými lety, tak jsem tam řekl jednu věc a ono to v podstatě platí o té válce na Ukrajině. Můj jediný voják má pro mě větší cenu než celé nepřátelské město. A nechat potopit vlastní loď pro takovouhle politickou šeškárnu, no nevím, to bych pány admirály spíš teda, protože to patří námořnictvu, bych skutečně bez váhání nechal postavit ke zdi. Teď tady mám další dotaz. Hezký večer přeju a otázka. Myslíte, že tu bude povinná ukrajinština? Nestanou se nakonec z Čechů další Donbasáci? Ptá se Ivana. Ne, Donbasáci se z nás nestanou, ukrajinština tu povinná nebude, ale pokud by tu přibývali Ukrajinci, tak si můžou prosadit právo národnostní menšiny a to by byl velký problém. A bylo by to tady jako za protektorátu, že by tady byly ukrajinsko-české nápisy, zatímco za protektorátu to byly německo-české nápisy. Přesně, to je skutečně velký problém a na to by si měli naši politici dávat velký pozor, protože tady už v současnosti jsem zachytil, že lidi začínají na Ukrajince nadávat. Nemluvím o tom, že teda v hospodách se šíří pozdrav Heil Ukrajina. Jo. Což také, no jo, to mě volal kámoš, byl z toho celý vyvalený. No, jo, takže jsme u toho. Takže to je skutečně velký problém a naše vláda se jeví teda, počínaje tedy premiérem, který jedná na úrovni Zelenského, o ministryni obrany ani nemluvě, tak to je skutečně něco příšerného a naprosto to nezvládli a když vidím, že se sem táhnou kromě tedy skutečných uprchlíků i všemožní paraziti a kriminálníci a vozí sem ilegální zbraně a tak dále a nic se neděje, to je fakt síla. Teda skutečně, když si vemte, jak dlouho ta krize trvá a oni jediné, co dělají, tak šaškují kolem Ukrajiny a rozhazují naše peníze v době, kdy naprosto zbytečně rostou ceny pohonných hmot, elektřiny a plynu. Jenom, aby si mohli hrát na jakési sankce proti Rusku. No, protože oni si myslí, že jsou velký válečníci, pane Kolere. No, válečníci jsou, když se tam válej a dělají akorát blbosti za ty peníze. Další dotaz. Zdravím, posluchač Jirka. Pane Kolere, jaký si myslíte, že je teď opravdový poměr sil? Větší šance máte Rusko srovnat Ukrajinu do latě, nebo jsou na tom Ukrajinci lépe? Samozřejmě jen díky podpoře. Ať se vám daří. No, já jsem to už říkal. Ukrajina už válku prohrála. Ano. Tam není co dodat. Ukrajina válku prohrála. To, co se děje, je vyložený válečný zločin ze strany Zelenského. Já říkám, že Zelenský je něco jak ten lidožrou Čikatilo, který pocházel mimochodem z Ukrajiny, který vraždil děti, mučil je, vraždil a pak je žrál. Tak ano. Takhle mně připadá Zelenský. To je podle mého názoru on, to je vrah Ukrajinců. Právě protože to zbytečně prodlužuje. Další dotaz ze Slovenska zase. Dobrý večer, pán Martin Koller. Co si myslíte o obnovení Chazarské říše, která se převážně nacházela na území dnešní Ukrajiny od Kaspického mora až po Kyjev? Děkujeme, Miloš Spěšťan. No, já myslím, že nic takového nehrozí, to jsou možná takové teorie. Já si spíš myslím, že Ukrajina se řítí do pozice nějaké africké země, naprosto zhroucené, pokud se tam teda rekonstrukce nechopí Čína. Jo, pokud budou Číně dělat problémy, tak se Ukrajina úplně rozsype, protože se nemá o co opřít. Tam nejsou peníze, zlatý poklad si odvezli Američani, pracující lidé odtamtud utíkají, no jestli tam ti korupčníci si budou jeden druhému dávat úplatky a budou tomu šéfovat, ale lidi jako je Kolomojský, Zelenský nebo Porošenko, Tymošenková a podobně, no tak to budou mít možná Chazarskou ríšu, ale takovou nějakou s prominutím s holou prdelí. Tak tady mám další, to není dotaz, to je jenom připomínka. Dobrý večer, moji známí opakovaně byli svědky v supermarketu, jak si Ukrajinka udělala velký nákup a šla přes pokladnu a nechtěla platit a dohadovala se s prodavačkou a sekuritářmi. Píše Pálková, paní Pálková ze Zlína. No to je přesně ono, oni tady přišli s jakýmsi zvláštním pocitem, že mají nějaké zásluhy,
Přitom, jestli tam má někdo nějaké zásluhy, tak ti, co bojují, ať už teda bojují ve jménu dobré věci nebo ne, tak to jsou asi jediní. Ostatní tady žádné zásluhy nemají a můžou být rádi, že naši pustili přes hranice. Taky se mohli postavit na ukrajinském území stanové tábory a pokud se Rusové nepřiblíží na 100 kilometrů, tak si zůstaňte doma. Tak tady nám píše Román. Pro mě je to novinka, protože já říkám, já na televizi nekoukám a vy ji ani nemáte. Já ji nemám. Dobrý den, pane Kapele. Je nenormální přece, aby na televizi vyskakovala hláška chcete pokračovat na Ukrajina HD? Možnost ano, ne. Puštěné jsou písničky, nějaký program. Je to hnus, píše Roman. Tak já nevím, já se koukám na televizi jenom v sobotu a to ještě na ty staré české filmy, co dávají na CS filmu. A když tam dávají nějaký nový, tak to vypnu. No, aspoň si neskazíte náladu. Já televizi nemám, takže nejsem schopen odpovědět, ale pokud se jedná o českou televizi, no tak to... Tady stále platí to, co se říkávalo za bývalého režimu. Pravda začíná tam, kde končí signál české televize. Oni to přece řeší. Oni mají obrovský propad ve sledovanosti. Lidi jim nadávají, kritizují je, protože ta propaganda jich je tak blbá a ubohá, že jsou skutečně na úrovni 50. let a za chvíli přeskočí do 40. A tohle obhajujou ti různí elfové a podobně. Tenhle svinčík, paní ředitelka ve škole, Čurdy a Gerika, to obhajuje. Je rozhořčená. No teď to je tatík toho udavače mladého. Se rozčiluje z toho člověka úplně sálá podlézavost, jestli jste to viděli. Jo? Ne, taková ne. Ta nízká podlézavost. Jo, bylo to na Seznamu, ono to tam někde ještě je. No, jako čemu se divíme, když česká televize vlastně není česká. Když to je normální hlásná trouba Evropské unie. Jako já si nemůžu pomoct, ale i v té komunistické televizi před listopadem se aspoň komentovali cizí názory odborně. Dneska už tam vlastně jiný názor než ten nařízený není. My jsme skutečně v těch 50. letech, kdy se posílali petice, aby pověsili Horákovou, aby tamhle zavraždili toho otce, toho Šmejda, co napsal do Rudýho práva a podobně. No jako my jsme se skutečně neprobrali k žádné pravdě, lásce, pořádku, demokracii, ale do vyloženého svinčíku a evropské totality. Tak, stište si rádio. Dobrý večer, pane Kapale, pane Kapale, Zapletalova Zlín. Prosím vás, ježiš, co jsem to chtěla. Jo, mluvila jsem dneska s člověkem, který, když jste mluvili o těch zbraních, že mu nějaký jeho známý nabízel, že kdyby prý chtěl, tak v Ostravě prý prodávají za 1000 korun české samopaly. Jo, tak si to představte. To mě vůbec neudivuje, to bude z té dodávky, co poslala paní Černochová na Ukrajinu. No, to je prostě mazec. Mimochodem, ta cena je velmi dobrá. Jako. No však jo, však já jsem říkala, Korňa, brát to. A další, co jsem chtěla. Víte o tom, že na Facebooku jsou normálně teďka stránky, jmenuje se to Pravý i sektor, jsou to české stránky, jo, Čechů, a už tam mají něco přes 740 jakože přihlásených a přes 800 je sleduje, ale normálně přečtu vám jeden ten komentář, to vás normálně položí, jo. Už se těším, když bude válka s Ruskem, aby jsme vás vyhledali, a po jednom zabíjeli, pak poznáte, co jste dělali na Ukrajině. Polívání benzínem, zapalování lidí, rozřezání brucha, adresy už mám s pozdravem Armáda České republiky. To je normálně, to je děs. To jsou přesně ti idioti s prominutím, jako ty dva, ano. Co odjeli na Ukrajinu bojovat na straně těch zločinců a žoldáků a skončilo to tím, že tam kradli a chytala i ukrajinská policie. To je přesně tahle úroveň. Já jsem o tom mluvil, vzpomínal jsem si, jak kdysi podobní idiotci napsali dopis prezidentu Klausovi a žádali ho, aby směli jet bojovat do Palestiny proti Izraeli. To je
furt stejná pakáž, to jsou lidé, kteří mají prázdné hlavy, adrenalin a nejsou schopni se ukojit jinak, než dělat problémy a hrát si na velké bojovníky. Pak kdyby tam dorazili, tak si při první salvě nadělají do kalhot. Přesně, to jsou přesně tak, oni. No, si pište, ale to je prostě děs. Já se říkám, jestli to tady tak spolu nacifikaci u nás bude pokračovat, tak za chvíličku. Jestli to bude pokračovat, tak tady vzniknou hlavně problémy pro naše politiky. No, ale aby nás tady nezačali honit, ale nikdo tady honit nikoho nebude, to jsou takový clápkové, který možná sobě budou něco honit. Jo. Tak jo, paní Zapetová, díky moc. Já musím jít dál, ale mám tady hodně dotazů. Naschle. Jo, díky, naschle. Tak, zdravím, pane Kolere, znáte jméno české firmy, která nakupuje vojenskou techniku ze skladu bývalé NDR a posílá to na Ukrajinu? Němci se prý takto zbavují šrotu a jsou z obliga. Marek od Pardubek. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba vystoupit. Já jsem to taky četl, že to jde přes českou firmu. To psali oficiálně. No, já nevím, kdo to nakupuje, já vím, že se tady nakupovala spíš teda stará technika z Polska, teda, co já vím. Z Dederonska už snad ne. Je to možný, že to někdo dělá. Helejte, já to říkám stále dokola, jako biznis je biznis. Když si ho necháme utéct my, tak budou vydělávat Poláci, Rumuni, Američani, kde kdo. Je mi líto, jako morálka nemá s válkou co dělat. Já jsem to taky četl, že to je naše firma, ale taky si nepamatuju, jak se jmenuje. Právě protože Němci podle ústavy to nesmějí prodávat přímo, tak to prodávají přes Čechy. A jsou to ty sklady z NDR, bývalé armády NDR. Může být, ale jak říkám, toto je těžko komentovat. Jako. Takže jdeme dál. Jdeme další telefoná. Dobrý večer. Dobrý večer, ty jenom z Vysočiny. Já jsem chtěl říct jenom, jak jste říkali, ohledně těch národnostních menšin, tak on už ta ukrajinská menšina nebo národnostní menšina už tady je, protože už na ČT, na multiplexu ČT už mají ukrajinský rádio. Ale to jako, když mluvíme o menšinách, tak ta menšina musí být právně uznaná. To jako si tady může tvářit leckdo jak chce, to by mohli o sobě říkat Romové, stejně jako Slováci, jo, ale v podstatě nikdo není uznaný takhle jako národnostní menšina. To jsou dvě různé věci, že si někdo o sobě něco myslí a že je tady nějaký ukrajinský program, možná, že to někdo sponzoruje, jinak by to nedělali. No, sponzoruje to je vlastně multiplex České televize, jako. To už udělala no, tak to je, vláda. No tak to sponzoruje Evropská unie a NATO, ne? Tím je to vyřešený. A jinak, jako když by se náhodou to udělalo, jako ta národnostní menšina, tak to je průser jako svině, protože oni mají právo na školy, oni mají právo na kostely, na náboženství. Na všechno, ano. Samozřejmě, ano. Ne, jako to by byl těžký rozvrat a došlo by k destabilizaci země, k tomu není co dodat. Přitom jako normálně tady zatím bych řekl, že ty vztahy byly až do této pitomé války bezproblémové, nebo téměř bezproblémové, řekněme někde nějaký kriminálník se samozřejmě vyskytuje, ale jako jestli jde Fialovi o to, aby destabilizoval stát, tak má k tomu docela dobře nakročeno. To tak. Si myslím taky, protože... Jako já vás musím, protože už mluvíme dlouho, ale hlavně, je tady další. Hlavně jako si připomeňme, že tato vláda se dostala k moci víceméně teda s lumpárnou Rycheckého, ale jinak se dostala k moci volbami. Ano. Může si za to český národ, protože volby dopadly tak, jak dopadly. Tak já vemu další SMSku teďka, protože jsme měli telefon. Dobrý večer, vážení. Dnes na té NCZ vyšla zpráva, že polští štváči, tak já o tom taky vím, ale nechal se o tom mluvit, chtějí založit Polsko-Ukrajinskou unii. Kdyby fakticky se tak stala, Ukrajina okamžitě členem EU i NATO. Byl by to jedna z největších zemí Evropy. Já zatím vidím i snahy územních zisků Polska, které byly očekávány, ale je to další z velmi nebezpečných snah Polska zatáhnout nejméně Evropu do ostrého konfliktu, který by nejspíš gradoval do třetí světové války. Jaký na to máte možný, názor? Ale Poláci si to netroufnou. Já si taky myslím, že
Za prvé, tady je to ta Polsko-Česká unie, že to je výmysl nějakých šílených... Polsko-Ukrajinská unie. Polsko-Český unii se jednalo za druhé světové války mezi Benešem a polskou vládou a nedopadlo to kvůli Polákům. Ano, nedopadlo. Si to na rovinu. No a jako já si nejsem jistý, jak by ta jejich unie dopadla, protože oni se mají teda rádi jako pes a kočka. Jo. Stačí si připomenout rok 43, že? Ano, ano, přesně tak. A ty etnické čistky, to jsou jenom takové provokace, aby to znervozňovalo Rusy. Poláci by se samozřejmě rádi natahli na Ukrajinu a myslím, že pak by teda jsme tady měli další ukrajinský úprk, řekněme si to na rovinu. A navíc mi Soňa říkala, že to je nápad nějakých regionálních polských politiků, takže... Ale tak helejte, těm jde zase jenom o prachy, aby se někde napakovali. Přesně. Já si vzpomínám na rok 1990, když moje stará máma říkala, když viděla ty, jak tady nastávají ty změny, počkej, uvidíš, že ty, co tady přijdou, budou jenom krást. Měla pravdu jako vždycky. No, ano, ano, to je pravda. Tak jdeme dál. Zdravím vás, pánové. Chtěl bych se zeptat, jak velká je hrozba nukleární války a jestli by bylo bezpečné se ukrýt například do Chorvatska, nebo by si mě i tam hřib a spad našel. Děkuji a zdravím, Petr z Prahy, PS. Jak dlouho válka ještě potrvá? Váš odhad. To se v podstatě odhadnout nedá. Rusko má zájem, aby to skončilo. NATO, EU, OSN evidentně nemá zájem, aby to skončilo. V podstatě pokud dojde k dočištění Mariupolu a Azovstálu a nějakým dalším operacím, tak by to asi neměl být takový problém, ale pokud tu válku budou přiživovat, tak to ještě může trvat měsíce. Přesně tak. To vidím jako velký problém, tady skutečně vůbec nejde o Rusko a v zásadě nejde ani o přání ukrajinských lidí, tady jde skutečně o spolupráci těch gangstrů, co vládnou 30 let na Ukrajině a je to spolupráce s Evropskou unií a s americkým NATO, přitom Američani od toho dávají ruce pryč, takže ať se semele cokoliv, tak to slízneme v první řadě tady my a to vidím jako zásadní problém. Tak, a co se týče jaderné války, no tak to je těžký, jako tady jsou neustálé provokace, které jsou na hranici války, to jsem tady probíral, že John Foster Dulles a jeho politika na hranici války, problém je v tom, že Dullesovi to vycházelo, jenomže tehdy nebyl jaksi v Rusku u moci Putin, teďko jaksi to nějak nevychází, a Putin se nenechává vyprovokovat a prosazuje ruské zájmy. Takže jestli bude chtít jít Evropská unie do jaderné války, tak máme vystaráno, protože samozřejmě ten svinec, co tady všude bude, je radioaktivní, ten tady bude od Moskvy až po Lisabon. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kollerem. Už nebudeme brát žádné telefony, nebudeme brát žádné SMSky, protože bychom tady byli do půlnoci. Pane Kollere, díky zase skvělý pořad. Dověděli jsme se spoustu věcí, které jsme nám vysvětlili. Konkrétně mě osobně zajímalo to ty tanky, to ulítávání těch věží. No a uvidíme, co se dovíme o tom křižníku Moskva, protože to je opravdu podivné. Jinak vám přeju hodně zdravíčka a klidu. Přejme si všichni hodně zdravíčka a klidu a pokud možno, aby kdyby tady někdy už konečně zavládli lidé, kteří se budou starat o český národ, o obyvatele této země a nejenom o cizácké zájmy a svoje koryta. Dobrou noc. Dobrou noc. Tohle to by bylo přání asi většiny našich posluchačů, aby tady konečně vládl někdo, kdo by se staral opravdu o český národ. Takže vážení přátelé, zítra od 19 hodin tady bude další skvělý host a to bezpečnostní expert Jan Skalický. Takže to bude až zítra od 19. Dneska se s vámi loučím a přepnu na další studio Svobodného rádia a ode mě ze studia Beta vám přeju už dobrou noc.